číslo 17 Milanem Pantálkem tu nemáme, ale máme tu starton číslo 19, další Octavia VRC ze Skali Karla Prměného. Se Silvestr Mikuláštík a Robert Baran.
Závodní číslo 19, smíšená posádka Silvestr Mikuláštík, Robert Barán, 7. místo absolutně a 4. ta nepopulární bramborová medaile v rámci celkového mistrovství České republiky. Silva Mikuláštík tady vystupuje, jak mi říkal, měli interní souboj, takzvaný Teams Cup, vozidel připravovaných stají Karla Trněného. Silvo, kolik ti dalo souboje vyhrát ten Teams Cup? Tak já jsem ani nějak moc nemusel bojovat, Karel se trošičku vyautoval sám a s Igorkem jsme se trochu tahali. Mám výhodu, že jsem doma, tak jsem to tady měl tak dobře najeté, ale Igor mi to vrátí na Slovensku, já se vůbec nebojím. Letos třetí soutěž, až bude startovat častěji, máš pocit, že to posuneš ještě někde do nějaké první pětky nebo první trojky? Až budu mít ty peníze, co to auto stojí doma na hromadě, kdybych ho rozbil, abych to mohl hned zaplatit, tak určitě půjdeme výš, do té doby ne. Tak děkujeme. 7. nejrychlejší posádka letošní rally Silvestr Mikuláštík, Robert Baran, zopakovali vlastně své umístění z rally Košice, taky tam bylo 7. místo. Tady jste tady slyšeli, že závodit tady s tím autem znamená samozřejmě obrovskou zodpovědnost, protože stojí to obrovský balík peněz, nějakou 7-místnou sumu, kterou těžko odhadovat, a rozbít to auto a poničit to auto by znamenalo těžkou finanční ztrátu, takže ty určité zábrany, které jezdec musí mít, nejsou jenom o zdraví, ale i o ty finance. Tak 7. absolutně Silvestr Mikuláštík, Robert Barán. Já ještě připomenu, že v rámci skupiny S2, tedy těch vozidel dřívější třídy A8, jim patří 2. místo absolutně za posádkou, teď se honem dívám, za posádkou samozřejmě Jaroslava Melichárka, no a v tom týmovém souboji porazili Igora Drotára z Fabii. My už tam máme připravené startovní číslo 20, další Mitsubishi Lancer Evo 9, ve startovní listině 10, samozřejmě.